Tá aí, cocotinha. Teď bychom měli být přibližně, no ne úplně, počkej. Tak. Teď si myslím, že to je tak nějak přesný. Používej ruce, přesně tak. Takže, tohle takový mini stream, ano, kvůli tomu, že tohle to vlastně bude do Herobrine TV. Po tomhle tom, jakoby vlastně zítra streamovat nebudu a streamoval bych nejdřív ve středu a ve středu už chci mít hotovou Herobrine TV, jenom kvůli tomu, abych potom nemusel nějak zbytečně pospíchat koncem týdne, abych byl v klidu. Jo. Takže důvod, proč používám betu 1.7.3, že beta 1.7.3 je poslední verze, na které jsou Farlands. Epizoda Herobrine TV, která tento týden vyjde, bude ona... Oh, děkuji ti moc, Antone, za podporu. Vítej na ulici, vítej zpátky na ulici. Každopádně, epizoda Herobrine TV, která vyjde tento týden, bude o creepypastě Darkness of the Farlands, kde vlastně vystupuje postava Farmen. Ta creepypasta není až tak jako extrémně zajímavá, upřímně, ale o tom budu mluvit v tom videu. Jde mi o to, že já se chci podívat konkrétně na to, co nám tady Minecraft nabízí, abych vlastně se podíval do Farlands, protože věřím tomu, že není moc lidí, kteří Farlands zažili, proskoumali a vzhledem k tomu, že ta creepypasta vlastně s Farlands pracuje, tak se na to podíváme. Podle toho příběhu, ten člověk se pomalu začal teleportovat, našel tam jeden bug, zkusíme se teleportovat na tu souřadnici, na které on se teleportoval, jestli narazíme taky na ten bug, o kterém on mluví. Potom se teleportujeme do Farlands a vlastně mluvil tam o tom, že ve Farlands neměl žádné lagy. Což je jedna z těch nejdůležitějších věcí na tom příběhu. Protože to strašně jednoduše vyvrátíme, ale k tomu se dostaneme. Díky moc, Antoné. Ano, začni. Už je 18:00. Ano, měl bych začít, opravdu. Každopádně, předtím než začnu. A víte co, pojďme začít. Já jsem tady už udělal jeden test svět, který můžeme smazat. Pojďme udělat nový svět. A pojmenujeme ho, jak ho pojmenujeme? Farlands bit. A seed. Chceme dávat seed? Víte co, první věc, kterou uvidím v chatu, v uvozovkách, tak dám jako seed. Snail smrdí, ok. Cool. Snail smrdí. Nerox to stihl nejdřív. Cool. Takže máme snail smrdí jako seed. Pojďme vytvořit nový svět, nice. Cool. Takže, jak vidíte, tak máme tady single player commands, což v těchto těch verzích Minecraftu neexistovalo něco jako jako komandy nebo chat v single playeru. Díky single player commands máme i věci jako je třeba fly, což určitě budeme využívat už jenom kvůli tomu, že se budeme teleportovat, a když se teleportujete, tak musíte odhadnout výšku terénu. A když máte fly, tak nemusíte odhadnout výšku terénu, stačí se prostě teleportnout do výšky 100 a neumřete, ok? Každopádně, jo, takže tady vidíte beta 1.7.3. Zavřeš prosím dveře? Tady vidíte beta 1.7.3. Je to poslední verze předtím, než vlastně Minecraft změnil generátor. A jakmile Minecraft změnil generátor, tak došlo k tomu, že... a už je to možná jenom moc nahlas, já to trošku stlumím. Jakmile Minecraft změnil generátor, tak došlo k tomu, že se přestali generovat Farlands a celkově generátor byl trošku nudnější. A tohle je poslední verze, ve které existuje tenhle ten beta generátor. Co jsou to Farlands? Farlands je chyba generátoru, ke které došlo, když jste se dostali do určité vzdálenosti, tak ten generátor nebyl vytvořený na to, abyste se vůbec byli schopni dostat do určité vzdálenosti. Takže jakmile jste se dostali do určité vzdálenosti, tak prostě celý terén se najednou kompletně posral a začaly se tam generovat strašně zvláštní věci. To, co je důležité, je, že jakmile jste byli dál a dál od spawnu, tak v těch starších verzích obzvlášť se tak zvláštně bugoval svět, což my si ukážeme. Každopádně, to, co je důležité, je, že v té creepypastě je zmíněná přímo, jsou přímo zmíněné koordináty, na které já se chci podívat. Takže tady to momentíka, já musím najít tady svůj scénář.
Už to je 524 288. Takže pojďme to zkusit, ok? Pojďme zkusit dát lomeno t 524 288 na jednom, na jedné souřadnici, 100 na výšku a 0 na druhé. Tak. Tak. To znamená, holy shit, wow. Wow. OK. Tady se opravdu něco děje. Vítám vás tady všechny, vítám výmelýho. Takže jo. Opravdu tohle je souřadnice, na který se děje něco divného. Podívejte se, co se tam na kurva. Tohle je zvláštní. OK. Jako v tohle verzi ani nemůžete utíkat ještě. To bylo přidané taky v 1.8. Takže tohle je hodně, hodně zajímavý. Pojďme se tady podívat. Co se tady děje? Myslíte si, že tohle je problém, který je vlastně kvůli těm souřadnicím, anebo je to nějaký jiný problém, kterému došlo nějak jinak? Čau, čau, čau lidi, zdraví vás Minecrafták, vítej Machře. OK. Prostě a jednoduše, tady na těch koordech z nějakého důvodu jsou rozházený čanky. OK. Oh, nice, hladový vlku, těším se na nějakou tvoji práci s Half-Lifem. Tohle je zajímavý a určitě o tom budu muset udělat ještě trošku malý výzkum. Jen tak, abych zjistil, o čem tohle to je. Jak to tam přesně popisuje ten týpek v té creepypastě, dejte mi momentík, já se podívám. OK. Takže tohle je skutečný bug, který opravdu existuje a já jsem jenom hloupý. Budu muset předabovat část epizody, protože jsem si myslel, že tenhle ten bug, nebo jako nikdy jsem o něm úplně asi neslyšel. Pravděpodobně jsem ho znal kdysi dávno, když jsem hrál ještě na betě, ale ono už je to tak dávno, že si prostě většinu bugu nepamatuju. Takže tohle je opravdu skutečný bug, ze kterým, o kterém mluví tahle ta creepypasta. Jde teda o to, že na těch koordinátech, což je 524 288 bloků od spawnu, je nějaký problém s generátorem, kdy prostě máte takhle zvláštně odříznutý terén a jakoby se vám na téhle té hranici úplně vystřídají biomy, což je dost zvláštní. Mimochodem teď, pokud vás zajímalo, já mám takovou nastaveno většinu věcí na off kvůli tomu, jakoby, že půjdeme do Farlands a ve Farlands není úplně ideální mít nějak vyšší grafiku kvůli tomu, že to ten Minecraft úplně nebude možná moc zvládat, ale uvidíme. Možná víte co, možná si zatím můžu dát fancy smooth lighting a uvidíme, jestli se to potom jako nějak posere, když tak to můžeme vypnout. Takže jo, tohle existuje. Každopádně, už tady můžeme na tomhletom koordinátu už můžeme si všimnout pár problémů, které vlastně jsou součástí toho stejného bugu, jako je Farlands. Když si vypnu fly, tak vidíte, že když chodím, tak se ten celý svět zvláštně vibruje. Možná to nejlíp budete vidět tady na téhleté hranici toho bloku. Vidíte to? Vidíte to, jak se to tak zvláštně vibruje? What the fuck? OK, ahoj. Wow. Dobře. I mean, proč ne? How? Je tohoto krst Minecraft? Podívejte se na to, tady prostě ta voda končí přesně na tom bloku, kde začíná láva, to je zajímavý. How? Ano. Cool. Děkuji moc za odběr. Vážím si to, cool. Pojďme spadnout takhle sem. A tady odsud můžeme dát další komand. A tentokrát se budeme teleportovat
na, dejme tomu třeba 1,5 milionu. OK. Oh fuck, já jsem... Ještě předtím, než to udělám, tak musím dát fly, abych si nerozbil držku. Každopádně, 1,5 milionu. Napsal jsem to správně? Jo, asi jo. Ne. Okay. Teď se teleportujeme na 1,5 milionu od spawnu. Říkám, jsme v určité vzdálenosti. Když byste se teleportovali přesně na dvojnásobek toho kordu, na kterém jsme byli, tak byste znovu tam viděli odříznutý terén, ale důvod, proč jsem se teleportoval prostě tak na random, je kvůli tomu, že jsem byl jiný a nechtěl jsem si přesně hledat ten přesný koordinát, ale kvůli Farlands to ani nepotřebujeme, protože i tady na tomto kordu můžeme vidět, jak prostě tenhle ten, jak Minecraft v určitý vzdálenosti v těchto těch starších verzích má prostě trošku už problém. Vidíte, že celý svět tak nějak vybruje, když takhle ukážu na blok. Ten Minecraft má trošku problém pochopit, kde přesně ten blok je a že ten obrys nám to tam neukazuje úplně přesně. Tohle je úplně normální věc, co se stávala ve starších verzích Minecraftu. Jakmile jste se dostali dostatečně daleko od spawnu, celý svět se takhle začal omrdávat. A kvůli tomu, že některé výpočty v Minecraftu nebyly na 100% přesné a z toho důvodu prostě jste potom dostali tohleto. Když se podíváme na, dejme tomu, 3,5 milionu, to je 3,5... No, je to správně? Ne, já tam to vždycky jenom dám o nulu navíc. Když se podíváme na 3,5 milionu, tak by to mělo být ještě horší. Takže jako zajímavý terén, pojďme. Uf, tady už to je. Takže to začíná být trochu extrémní, upřímně. Oh, můj bože. Nomeno, fly, pojďme vypnout fly. A tady už vidíte, že to je hodně, hodně jako blitky materiál. Když jdete takhle rovně, tak to není až tak poznat. Ale by se říct, že vůbec, pokud jdete fakt rovně, jediný co, tak si můžete všimnout toho, že ty bloky mají ty obrysy nepřesně, ale teď půjdeme šikmo. Ano, tohle to je poměrně normální. A jak si tam dal mody? Ve starších verzích se modovalo trošku víc komplikovaně. Víceméně jsem si, dal by se říct, vytvořil custom minecraft.jar. Jo, custom Java file, do kterého jsem vzal jsem tu ten soubor té verze, na které chci hrát a přidal jsem do toho soubory toho modu. Už si je našel? Ne, teď on se tam teleportuju. Takže vidíte, že čím dál jsme od spawnu, tak tím více to na hovno. Pojďme se teďkom, víte co, ještě předtím, než půjdeme k Farlands, které jsou na 12 milionů bloků, 12,5 milionů bloků od spawnu, pojďme se nateleportovat prvně na, na jenom 12 milionů, to znamená, že půl milionu bloků od Farlands, jen tak, abyste viděli, s jakým glitch terénem si budeme zahrávat, ok, protože to bude opravdu celkem síla, takže dáme T12, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 100 do výšky, 0. Tak. Takže teď jsme ve 12 milionech bloků od spawnu. Připomínám, že hrajeme Minecraft beta 1.7. Tohle je věc, která se dělá pouze v beta Minecraftu. Vypneme si fly. A teď, když půjdu šikmo, tak se děje tohleto. Jak říkám, tohle je všechno problém celkově výpočtů v Minecraftu. A teď už se začínáme dostávat do fáze, kdy je to dost silně blitky materiál. Tohle naštěstí bylo opraveno a já vám potom ukážu i Farlands v nových verzích, kde vlastně jsem je přidal znovu díky modům a tam je možné jakoby přidat Farlands, ale i přesto odstranit tenhle ten glitch. OK, cože, jaký blok, co? Excuse me? Ano, tenhle ten glitch je úplně úžasný. ale víte co? Nebudu zdržovat a udělám to, na co tady všichni čekáme. A teleportuju se do 12 milionů 550 tisíc 800. Výška 100, počkej, já jsem debílek, musím dát prvně fly, protože nechci umřít.
12 550 800 100 0. A teď dáme hře chvilku, aby si uvědomila, co se děje. Protože je dost možný. Je dost možný, že tohle to skončí v absolutním lagu. Takže já tohoto jsou Farlands. Pokud jste nikdy neviděli Farlands, tohle je věc, která se generovala v Minecraftu přirozeně. 12,5 milionů bloků od spawnu. Je to glitch v generátoru. Je to neskutečně zajímavá věc a nedivím se, že vznikly creepypasty, které o tomhle tomu mluví. Problém je, že ta creepypasta, na kterou já dělám video, Darkness of the Farlands, ona tvrdí, že ten hráč se sem teleportoval a neměl vůbec lagy. A když se na to podíváte, to není tím, jakože já bych měl lagy. Nebo já aspoň ne nějak extrémní, jo, mám 20 fps, 13 fps, což mimochodem to je důležitý zmínit. Teď mám 6 fps, ok, teď mám 4 fps. A to mám moderní počítač, podívejte se na ten šílený lag spike, co tam jakom vyskočil. Ok? Mám moderní počítač v roce 2020. Netvrďte mi, že ten člověk, co to na svém notebooku někdy před několika lety, když napsal tu creepypastu, že se dostal do Farlands a měl 60 fps, což tam popisuje. I kdyby to byla pravda, tak by to nebylo možné už jenom kvůli tomu, že... Nebylo by to možné už jenom kvůli tomu, jakým způsobem je ten terén zabugovaný právě v těch verzích. Nebo právě v téhleté vzdálenosti. Jakoby, že se ten Minecraft laguje, i když má vysoký FPS. Pojďme savenout a znovu načíst, to by mělo trošku zlepšit FPSka. A měli bychom schopni actually jako trošku se tady podívat, porozhlídnout. Takže jak vidíte, tak je to tak dost trash. Já jednoduchý způsob, jak se zbavím trošku těch problémů, je, že dáme si fast grafiku, render distance dáme na normal, a smooth lighting vypneme, aby jsme co nejméně zatěžovali počítač. Protože v tenhle ten moment, to, co je na Farlands nejvíc problematický, co se týče výkonu, tak překvapivě to není nic s tím terénem samotným nebo s tím problémem s matematikou. Jakoby, ano, ty matematické problémy způsobují ten glitchnutý pohyb a to je, že když těkom ukážu tady na blok, takže to z nějakého důvodu vůbec nebude ukazovat přesně ten koordinát toho bloku, který by to mělo ukazovat. V této verzi se ještě nedá nastavovat brightness? Každopádně ty lagy způsobuje to, že tady je spousta písku a štěrku, který padá. A ten Minecraft to prostě nezvládá vypočítávat všechno. Samozřejmě i ten fakt, že tohleto se generuje jenom díky problému s generátorem a že doslova tady teď ten Minecraft má obří problémy s matematikou a úplně neví, co se děje, tak to způsobuje tyhle ty lagy. Každopádně. Pojďme to znovu zkusit savenout a znovu načíst, jestli to tentokrát nebude mít trošku lepší FPS. Ne, nebude. OK. Jo. Tohle není úplně ideální způsob, jak tohoto prozkoumává. Taky mě sere, že můžu tady nastavit nějak time? Abych se nastavil den. Já už jsem strašně dlouho nepoužíval single player commands. Oh, můj bože. Ono to úplně zmrzlo. OK. Kámo. To? Cool. Když dáme lomeno time, existuje něco takového? Nevím. Time set day? Jako jo, time set day je ale v nových verzích. Já to zkusím, ale já pochybuji, že to funguje v single player commands pro betu. Můžeme to zkusit, jak říkám. Time set day. Pokud to funguje, tak je to epic, ale pochybuju o tom. OK. Jo, sorry, dohromady. OK. No, debílek. Ne. T-
Time set 1000, ok, zkusíme. Víš, tak pokud někdo z vás ví, jak, nebo víte co, příkazy v single player commands v probetu jsou jiný než příkazy v Minecraftu. Ok. A jenom to chci zmínit, jo, jakože... Ok. Day, jo, lomeno day možná, to by možná dávalo smysl. Jestli se to teda načte ještě. Bro, lomeno... Day... No. Ok. Víte co? Já si to vygooglím, ok, protože... očividně chat... asi nepoužíval single player comments. Single player commands beta 1.7.3 single player commands, ne, to jsou odkazy na stažení. Yes. A teď si dám F3. OK. Time set. OK, mělo by fungovat time set day. Nevím, proč to nefunguje. Okay. Okay. Time set. Udělá to něco? Já pochybuju, já mám pocit, že to má teďkom trošku brain fart a já se tomu Minecraftu nedivím. Já bych mnohem radši teď udělal to, že se teleportujeme někam, kde ten Minecraft nebude mít tolik lagy, necháme ho, ať se trošku chytne. Takže půjdeme zpátky na 12 milionů třeba. 3, 100, 0, ok. Pojďme zpátky na 12 milionů, teď ta hra nebude mít lagy, doufejme, ukaž. Ten lag spike je úplně neskutečný. Podívejte se na to. Oh. A nebo možná bude mít pořád problémy, protože ještě pořád z toho kašle. Zkusíme to reloadnout. Jo, takže jak vidíte, Farlands, obzvlášť v beta verzi, byly celkem... No nice, už jsme v klidu. Cool. Máme pěkně krásných 300 FPS nebo 200. A je všechno v pořádku. Tady můžeme počkat na den a potom se zkusíme podívat do Corner Firelands, protože samozřejmě, když je to 12 milionů a 12,5 milionů bloků od startu, od spawnu, tak to takhle funguje po všech stranách. Ale když se ty dvě strany, když se ty dvě Firelands potkají, tak vytvoří úplně jiný druh Firelands, kterým se říká Corner Firelands a ty nefungují takhle na výšku, ale naopak na vrstvy. Takže tam se zkusíme podívat, ale počítejte s tím, že Corner Firelands nás stáhnou na 0 FPS a nebude to hratelný. Důvod, proč to říkám a proč tohle to chci ukázat, je, že je absolutní blbost, aby se komukoliv podařilo rozjet na původním Minecraftu beta 1.7.3 bez modů Firelands na 60 FPS. OK? A teď... teď jsme jenom, jo, to je důležitý, teď jsme jenom na začátku Farlands jsme byli a měli jsme mrtvý FPSka. To, co tam ten týpeček popisuje, je, že se teleportnul na hranici 32 bitů, což je mnohem dál a ty Farlands tam jsou mnohem víc v hajzlu. Takže jo. Ano, podívám se do rohu, jenom co skončí noc. Ještě chvilku bude trvat. Takže jestli má někdo nějaký otázky ohledně toho, co se tady teď děje, tak můžete napsat do chatu. Já se tady na chvilku budu hrát takhle s tím debilním block glitchem. What the fuck, oh můj bože. Mě se líbí, jak skáče i ten item. To je tak úžasný. Není tam postel, je tam postel, ale to bych si musel vycraftit a já jsem takom trošku línej, upřímně. Radši počkám. Co jít nad Firelands? Tady nejde o to, že ono se to negličuje kvůli tomu, že to musí vyloženě renderovat ty Firelands, ale primárně kvůli tomu, že tam je spousta písku a spousta štěrku, co padá. A
Jakmile tam jste, tak on ten Minecraft prostě zmrzne tím, že se snaží vypočítat všechny ten štěrk a všechny ten písek, co začne v jeden moment padat. Stream jsem jen načetl, nenačet až po F5, všiml si z donátu, všiml a děkuji ti moc. Děkuji moc, Antone. To se seká jako Minecraft na Intel Atom. Jakože tady tohleto, to co si teďkom tady před sebou vidíte, tohle nejsou lagy. Ok, teďkom možná trošku jo. Teďkom to možná trochu chytlo lagy, co se stalo, ukáž? Teď to má zase lag spike. A nevím proč. Každopádně ano. Víceméně tohleto se stává právě kvůli tomu, že v betě se dostanete dostatečně daleko a prostě Minecraft začíná pomale umírat. To je normální. Ano. Na počítači z roku prostě 2010 byste se tam ani nemohli dostat, jako byste se tam jenom spawnili. Já si pamatuju, že já jsem se na svým starým počítači kdysi dávno, ještě za beta času, někdy ve verzi možná 1.4 beta, jsem se teleportoval k Farlands pomocí single player commands a pamatuju si, že jak jsem se tam teleportoval na starým počítači, tak doslova se mi jeden frame renderoval tak třeba půl minuty, takže to nešlo. To vůbec nešlo. Co by se stalo, kdyby to běželo na AMD Threadripper? To by asi bylo furt extra bad. No, takhle. V téhle beta verzi ano, ale v nových verzích víceméně všechny tyhle bugy s tím jsou odstraněny, takže to můžeme krásně procházet. Nebo všechny bugy. V nových verzích hlavně jsou odstraněny Farlands jako takové, ale pomocí modů je můžeme přivolat zpátky a můžeme si je prozkoumat v nových verzích bez lagů, což uděláme. Ale doslova, hlavní důvod, proč jsem chtěl ukázat to v beta 1.7.3 je kvůli tomu, abyste si sami přesvědčili o tom, že opravdu to není a není tak, že by vůbec mohlo dojít k tomu, aby tam ty lagy nebyly. Co dát souřadnice na 15 milionů? Hej, jako klidně můžu. Můžu dát 32 milionů, jestli chceš. Mně se ten stream seká? Pokud se ti seká... Seká se ti stream, nebo jenom můj Minecraft? Pojďme dát Firelands beta, zkusíme to reloadnout, aby jsme zase měli pěkný FPS. Kolik máme? No jo, no jo, no jo, 600 FPS, tak to mám rád. No, vítej patrole. Cool. Líbí se mi stream, svět s názvem Prdel. Já nevím, proč to je moje tradice nazývat si svoje světy Prdel. Tak se jmenoval můj první... Tenhle ten problém s těma blokama funguje i pro kameru, takže můžeme klipnout naši kameru do bloku, to je nice. Cool. Každopádně, už nám pomale končí noc, takže jakmile vyjde sluníčko, tak se teleportujeme do Corner Farlands, podíváme se tam, tam umřou FPS, jo, ale jo, chci to ukázat, ok, chci to ukázat, abyste mi mohli věřit, a potom se klidně můžeme zkusit teleportovat do 32 milionů, ale nebude to mít úplně smysl, spíš bych opravdu o tom přešel rovnou na novou verzi s namodovaným Farlands zpátky. Cool. Ok, hro? Tak co? Cool, vychází nám sluníčko, takže pojďme dát T 12 550 800, 100 12 550 800. Vidíte všechny ten písek, jaké tady padal a tak? Ok, nemáme zatím úplně lagy, pojďme toho využít, pojďme se podívat. A tady vidíte, že tady tohle je obyčejný Farlands, tady vidíte, že máte prostě takhle chodbičku, která kam si vede. Ale tady, když takhle klipneme tu hlavu, tak vidíte, že tady je prostě vrstva. Takže tohle jsou Corner Farlands. Záhadným způsobem se to takom nelaguje, takže pojďme toho využít, aby jsme se podívali. Nebo jako nelaguje. Konstantně mi klesají FPS, z 600 jsme na 30, ani ne. A
Samozřejmě se to tady seká už jenom kvůli těm matematickým problémům. A už to je hodně rychle do kytek. Každopádně, vidíte, že tady jde takhle diagonální jakási čára, která prostě se objevuje ve Farlands, v těchto těch corner. Tady, protože jsme na nejvyšší vrstvě, tak no, na té nejvyšší vrstvě není nic, protože to je tahle ta úplně nahoře, ale na té vrstvě corner Farlands hned pod ní, tady rostou stromy, protože to prostě Minecraft vidí jako obyčejný terén. Každopádně, FPS už teď silně tankují, na kolikáti jsme. To v říti. Jedna FPS. Jo. Jedna FPS na moderním počítači. Takže když ten týpek říkal, že měl 60 FPS, tak já věřím opravdu tomu, že jenom machroval s tím, jak strašně jakože výkonný počítač má. Protože to technicky není možný. Jo, nechápu, ta creepypasta nevyužívá vůbec těch faktických podkladů. Jo, jakoby na Farlands by se dal napsat tak úžasná creepypasta by se dala napsat o Farlands. Ale ten člověk se prostě rozhodl, že ne. Že prostě mám 60 FPS, jo. Ano, fakt vtipný. Jo, takže tohle nemá smysl. Já bych se opravdu na to vykašlal a přešel bych do nové verze. Doufám, že vám to nebude vadit. Protože nevím jak vy, já osobně nemusím moc 0 FPS. Teď máme 0 FPS. Co to znamená? Ano. Pojďme přejít do 1.15.2. OK. Takže save and quit to title. Cool. Farlands beta. Pojďme to delete, no, na to 30 mega. Takže teď zapínám Minecraft 1.15.2 s modloaderem Fabric. Fabric je mod, pomocí kterého můžete načítat další mody, takže to je taková výhodná věc, pokud chcete nějakým způsobem vylepšovat Minecraft. Já vám ukážu všechny mody, co tady v tomhle mám. Mohl bych se zeptat, o čem ta pasta je. Prostě o tom, že ten týpeček mě dostal nový počítač, tak se šel podívat do Farlands, počítač se mu vůbec nelagoval, tak se potom připojil na server a přišel tam nějaký hacker a zničil mu počítač a na tom počítači se mu potom objevila zpráva, proč si zkoušel zahrávat s zemí, kam nesmí lidé, jo, jako prostě úplně na nic. Příšerná creepypasta. Ne kvůli tomu. No, takhle. Ta creepypasta má šílený potenciál kvůli tomu, jako že prostě pracuje s Farlands a podle mě to je ta jedna z nejzajímavějších věcí, ze kterou by creepypasta vůbec mohla pracovat. Ale dělá to tak strašně na hovno, že... Tak. Je to v pohodě? A ne, jeden pixlík tam nám zakrývá. Teď to možná zase moc. Cool, teď je to nice. Takže pojďme se podívat za mody, co tady máme. Máme tady Farlands, což je právě mod, který přidává Farlands zpátky do moderních verzí. Když se podíváme do nastavení, tak... jestli se to načte... No jo. Ne? OK. Tak Enable Farlands, to máme zapnuto, a pak tady Kill Falling Blocks Entities in Farlands, což znamená, že to právě odstraní všechny, pardon, odstraní všechny příše, že to odstraní všechny ty padající bloky, jako třeba právě písek nebo štěrk. Máme tady nějaké fixy, to znamená, že Ore Generation a Particles and Entities. Tady jde o to, že tyhle ty fixy vám odstraní takový ty problémy, které by byly ve Farlands nebýt. No prostě, jo. Nicméně tohle je všechno quality of life. Ty Farlands se pořád budou generovat stejně, ale jenom to bude trošku méně bolestivý se přesně procházet. A pak tady máte vlastně vzdálenosti.
Jo? Tady vidíte, že máte tady coordinate scale, což je vlastně číslo interní. Tohle jste mohli actually upravovat. Že to je nahlas. Tohle číslo jste mohli upravovat ve starších verzích Minecraftu, které měly custom světy. V dnešních verzích už to nejde, ale díky tomhle tomu modu to můžete znovu dělat. To znamená, že když byste tohleto, já si teď nejsem jistý, jestli to zmenšit nebo zvětšit, ale když byste tohleto číslo upravili, tak byste si mohli víceméně přitáhnout Farland z kousíček od spawnu, což je to, co jsme udělali v mém videu ničení Minecraftu. Pokud jste to neviděli, tak doporučuji kouknout. A vám to tady vlastně ukazuje. Farlands, Farderlands, Fardererlands a Fardestlands, což jsou vlastně různý ty generace těch Farlands, protože i Farlands mají svoje Farlands a ty Farlands mají svoje Farlands a tak dál. A vlastně tady máte ty vzdálenosti, což už není až tak důležitý, jenom jako jo, existuje to. Takže to je Farlands mod, mod menu, což je tohleto. My Brightness, což je mod, pomocí kterého můžeme vypnout kompletně stíny a mít všechno na full bright, což budeme využívat, aby jsme mohli prozkoumávat všechny ty části Farlands. A ještě OptiFabric, což je OptiFine pro Fabric. Budeme tady mít nějaký glitch, nevím čím to je, nevím jak to opravit, takže prosím ignorujte, jsem jenom hloupý. A pojďme se podívat ještě do Options. FOVčko si samozřejmě dáme na 85. Render distance dáme maximální unlimited, render distance necháme na 8 chunků, protože opravdu nebudu to přehulovat, když půjdeme do Farlands. Fast, brightness, to můžeme nechat na moody vzhled, nebo to můžeme dát na bright, ono je to jedno, protože stejně budeme používat ten mod. Jo, to je všechno. Můžeme tam potom klidně zkusit nějaký shadery, protože Farlands se shaderama vypadají úžasně. A díky tomuhle tomu modu se tam dokonce dá jít s shaderama a ne, aby se to úplně moc nelagovalo. Ale pamatujte, že ono se to nelaguje kvůli tomu, že jsme na nových verzích s modem, který opravuje všechny ty důvody, proč se to lagovalo. A kvůli tomu, že odstraňujeme všechny padající bloky, co tam jsou. A tak podobně, takže jako, jo. OK, je to všechno, já si myslím, že to je všechno. Pojďme googlat nový svět. Tento nový svět se bude jmenovat Farlands Creative a Seed, první věc, co uvidím v chatu v uvozovkách, bude Seed. Já mám best of best PC forever 1000 FPS ve Farlands beta. Samozřejmě. Kek, ok. Kek. Jo. Máme kek, máme Farlands, pojďme generovat nový svět. Vítám vás tady všechny, jsem moc rád, že jste si udělali dneska čas. Dneska se díváme do Farlands, což věřím tomu, že moc lidí už v dnešní době nezná a doufám, že jsem vám dneska ukázal aspoň něco, co jste třeba nevěděli o Minecraftu, to by mi udělalo radost. Okay. Bro, generuj. Cool, takže jsme v Minecraftu, jak vidíte, 1.15.2, obyčejný svět. Všechno tak, jak má být. Počkejte, mám takhle zapnutý full bright? Ne, nemám. Ono je to kvůli tomu, že mám tu brightness možná? Ne. A ne, kvůli tomu, že mám vypnutý smooth lighting. Necháme ho tam, uvidíme, pokud to bude dělat problémy ve Farlands, tak to potom nastavíme. Takže pojďme zkusit TP, dáme takové jenom těch 12 milionů, jenom aby jsme si ukázali, že v nových verzích už to nedělá takové problémy. Já jsem vlastně ani nemusel dávat 12 na 12. Ano, to je jedno. No každopádně. Vidíte, že v nových verzích už tohle je všechno opraveno. Což je skvělý. A taky z nějakého důvodu mám zapnutý autojump, proč? Každopádně je důležité zmínit samozřejmě, že v té creepypastě on přímo mluvil o beta 1.7.3, což byla ta verze, na které jsme byli, takže jo, to se z toho... Pojďme se tady teď podívat k Farlands. To důležité je zmínit, že Farlands v nových verzích, právě třeba tady v 1.15.2, jsou větší, než co byly v betě, protože nové verze mají mnohem vyšší hranici stavění na výšku, a jo, že ty světy jsou vyšší.
Takže TP. Pojďme si zatím dát jenom obyčejných 12 milionů, nebudeme se zatím dívat na corner, tam se potom můžeme podívat zvlášť. Oh, yes. OK. Jsme si tady vzpomněli v lesíku, hned vedle Farlands. A jak vidíte, tak tady už naštěstí nemáme lagy kvůli tomu, že máme mod, který to všechno opravuje tak, aby to všechno fungovalo tak, jak má. Nevím, víte co, zkusíme si dát teď větší render distance, aby jsme aspoň trošku něco málo viděli. Ano, a protože je toho tady hodně, tak Minecraft má trošku problém s aktualizováním. Když nahulíme fakt jako na nejvýš render distance, tak i to vlastně Minecraftu bude vadit kvůli tomu, že jo, je toho prostě strašně moc, co načíst a co generovat, takže to je fucking epic, jo. A doporučuju si stáhnout, pokud se budete chtít zajímat o Farlands, stáhněte si ten mod na nový verze. Neskoušejte to v 1.7.3 nebo v beta verzích. Prosím. Ne, nedělejte to. Dej F3, jako F3A, to vám ukáže ten oh, reloading all chunks. Jako to mi teď úplně nepomůže. Ale I guess, že to je příjemný. Každopádně. Já trošičku stáhnu render distance. Necháme si to co třeba na těch 25, to si myslím, že by mohlo fungovat. Klidně si můžeme zkusit. Já mám strašně rád Chocapic shadery. Nevím, jestli to bude vypadat úplně dobře, jestli to bude vypadat prezentovatelně, ale můžeme se mrknout. Jak to vypadá s shaderama jen tak jako for fun. Já jsem zapomněl, že Chocapic dělá tohleto. No ale když půjdeme takhle dovnitř, by to snad nemuselo vadit. Takže jo, tohle jsou Farlands, bez lagů a krásné. Tak jak by to každý hráč bety chtěl, kdyby mohl. Každopádně, ano, pojďme si to prozkoumat trošku líp. Oh, tady je liška. Já bych chtěl najít village ve Farlands. Nebudeme tam nechávat ty shadery mimochodem, to není dobrý nápad. Paní, co máte rádi za shadery? Já mám rád buď Sildura nebo Chocapic. Seusy jsou nice, ale nevím. Jo. Je to prostě úžasný. Strašně rád jenom tak jako si tím jako lítám a prozkoumávám, jak to vypadá, protože je neuvěřitelný, že tohleto se generuje přirozeně v Minecraftu, nebo tohleto ne, tohle bylo uměle znovu přidáno, ale původně se Farlands generovaly přirozeně v Minecraftu. Locate village bude fungovat. OK, to je pravda. Co jsem napsal špatně? Musím mít velký B? Minus 832. OK. Tohle bude zajímavý, takže jo, jdeme 832 bloků pryč a mimochodem na co mám nastavený sprint. No. Jesus. Cool. Klikni na to zelené, to tě portne. O můj bože, já jsem strašný noob v tomhle tom dost, jakože jak říkám, já jsem používal. Oh, můj bože. Já jsem tohle nikdy až tak moc nepoužíval. Svět má teďkom trošku brain fart, jo? No tak generuj se. Tohle kvůli Optifineu, nebo kvůli tomu, že prostě uf. Vidíte to? Tohle to je strašně dobře, že máme ten mod a máme tam možnost tohleto vypnout, to padání. Protože jinak by tohle začalo padat a celý by se to zalagovalo.
I smell small pipi, o čem to kurva mluvíš? OK, každopádně... O, oh, teď se to načetlo. O, oh, OK, Minecraft má akorát trošku brain fart. Oh, můj bože! Wow, wow, prosím, Minecrafte, neumírej. Neumírej ještě, tohle je super. Takže, myslím si, že chápete, proč jsou Farlands neskutečně zajímavá věc pro creepypastu. A proč mě štve, že ta creepypasta v Darkness of the Farlands prostě s tím neumí pracovat. Možná snížíme render distance, možná necháme 15 čunků, jen tak jako to bude stačit, ok, cool. O můj bože. Ano, jo. Je pěkné, když vám to prostě oh. Se to mění občas prostě z 200 FPS na 0 FPS, to je příjemný. Pěkný barák tady máš. Oh. Tohle je cool, tohle je moc cool. Jo. Takže jak vidíte, Minecraft si myslí, že tohle je normální terén. Protože prostě... jo. Tohle je glitch. Jo, tohle je prostě matematický problém, jak už jsem říkal asi 10krát. Ale kdyby náhodou jako někdo nevěděl úplně, o co jde, tak... Možná bude lepší občas zopakovat. Tady mají políčko dokonce, cool. Nevím, jak se k němu dostanou, ale... OK. Měle zkus... Jen tak for shits and giggles zapnout RTX ve Farlands. Ne, prosím, stop. Ale... Zapnu, já nebudu zapínat Zeus, ale zapnu... Chocapic High mi přijdou asi jako takový ty, asi jako nejlepší shadery s nějakým high nastavením, co jsou prostě hodně výrazný. Oh, oh, ok, přehulený mač. Čím to je? Ne, tím to nebude. Každopádně, wow, ok. Můžeme se tady podívat hlouběji. Můžeme tady vidět to světlo, jak tím prosvítá. Jo, ale je to opravdu jako strašně cool. Víte, co by mě spíš zajímalo? Spíš bych to chtěl prozkoumat bez shaderů a s tím Fulbrightem, aby jsme mohli opravdu vidět, jak vypadají ty Farlands. Udělal jsem extra clean infinite loop disco chvíle ze skladby disco chvíle. Má to cenu dát do boru, jestli chceš. OK. Farlands by byla zajímavá survival výzva? Rozhodně. A je to něco, co bych rád udělal někdy. Každopádně. Tohle je mod, který jsem se nainstaloval, pomocí kterého si můžeme nastavit prostě Fulbright. Což se bude hodit na prozkoumávání Farlands, protože Farlands mají opravdu problém s... Mají opravdu problém s tím světlem, protože tam jakoby nevidíte na nic, když bych vypnul takový Fulbright. Takže jediný způsob, jak tady opravdu něco vidíte, když náhodou narazíte na lávu, anebo když máte v ruce louč a používáte... Optifine, což my používáme, ale pořád louč není dostatečná. Pěkné zátiší takhle ve Farlands s lávou, víte co? Nejle zapni do pozadí disco chvíle, ne. To teď ne, určitě. Ilegální láva again? Opravdu ilegální láva? O, ono se to faklo? O ne, ono to se to nefaklo, ono je to kvůli tomu, že mám vypnutý... Entity? A ono to asi bere lávu stejně jako písek nebo gravel. Okay. Když bych tady dal moc, dal bych Farlands nastavení a vypnul toto. Tečeš nebo co? OK. Whatever, whatever.
Nebudeme pouštět meme songy, ok? Já tohle to chci použít do Herobrine TV a nemůžu použít do Herobrine TV prostě úsek ze streamu, kde pouštím dovolená song. What the fuck? Minecrafte, please, uvědom si, co se děje. O, já jsem vlastně možná doletěl na kraj Farlands, že jo, doletěl jsem na kraj Farlands, takže... Teď bych měl splav... What the fuck? Proč padám do voidu? What the f... Okay, ne, to není můj cíl. já nechci umřít. Ale asi nemám na výběr. Už se mi nechce letět zpátky nahoru. Cool. Thanks Minecraft, I guess. Díky moc za odběr. Pojďme si dát TP a pojďme se teď podívat na Corner Farlands. Na ty nejdrsnější Farlands. Pokud se ta hra načte. OK. Zkusíme reloadnout. Jmení, prosím, nespamuj. Jak dlouhé jsou Farlands? Farlands, jakmile začnou, tak pokračují až do... konce jakoby světa, jakože pokud bys odstranil, nový verze přidali hranici světa, ten World Border. A ještě předtím, než existoval World Border, tak Farlands pokračovali pořád dál a dál a dál do té doby, než se vrstvily ty glitche matematický na sobě do té úrovně, že nebylo vůbec možný dál renderovat. Pokud se nepletu, tak pokud byste se dostali dostatečně daleko, tak všechny bloky by byly jenom 2D a byly by to jenom prostě čtverce místo toho, aby to byly krychle. Což je celkem cool. V jaký verzi je Farlands? Opravdu skutečný Farlands jsou ve všech verzích před beta 1.7.3. Ale jak už jsem říkal, pokud se v dnešní době chcete na ně podívat, tak rozhodně nedoporučuji používat betu. Je to špatný nápad. Je to špatný nápad. Prosím vás, nespamujte. Obzvlášť modi, nemusíte spamat až takový trash. Je tohoto... Chci opravdu jako nějakým způsobem projít. Cool. Takže Minecraft umřel. Což se úplně nedivím. Pojďme restartovat. Asi hádám, že budu muset vyrenderovat nový svět, protože pochybuju, že to, co se teď... protože to teď jako mělo trošku brain fart a mám pocit, že už ani nebudeme moct načíst ten svět, ale zkusíme to rozhodně. Fakt, pokud budete spamovat do chatu, tak nebudu mít úplně šanci přečíst nižší zprávy. Okay. Jo, whatever, necháme to takhle. Zkusím to načíst, pokud to crashne, tak, nebo pokud se to nenačte, tak prostě vygenerujeme nový svět, okej. Okay, ale uvidíme, já věřím tomu, že to třeba nějak půjde. O, oh, wow, zvláštní načítání světa. Dobře. Cool, hodilo nás to zpátky sem, protože tady to je asi poslední známá poloha, kterou ta hra zná. Takže cool. OK. Už zlomeno. Typ 12 550 800 100 12 550 800. OK. OK, nice. Takže, teď jsme u Corner Farlands. Máme tady nějaký zvláštní světlo na tom. Ale to je zajímavý. Takže některé části těch Farlands jsou takový vypouklý až dopředu. A to je taková ta otázka, jakože hádám, že to generování Farlands je úplně stejný v tomto modu jako v původních verzích, ale jestli se třeba nějakým způsobem nelíší, kromě toho, že to je teda vyšší. No a tady můžeme konečně vidět
Corner Farlands bez větších lagů. Tady máme zase tu diagonální čáru, kterou jsme viděli i v betě. A je na čase pustit si Fulbright. Jo, a vidíte, že to jsou prostě vrstvy. Když vypneme Fulbright, tak tady je prostě tma. Tak tady je prostě tma. Jo. Nebo tady ještě úplně ne, ale když se dostanete do těch nižších vrstev, tak tam je už potom tma absolutní. Jako jsem říkal, všechno okolo Farlands si myslím, že už jsem vysvětloval a ukazoval ve svém videu ničení Minecraftu. Ale i tak, ok. A vidíte, že i ten terén do určitý úrovně by se dalo možná říct, že je... Že tady vidíte trošku něco málo z toho původního generátoru. Ale potom tady vidíte třeba tohleto, tohletu stráň, jak strašně pomaličku načítá. To je prostě celkově problém, matematický problém s tím generátorem. No. Tak pojďme se tady prokopat do další vrstvy, která je pod náma. Bam. Wow. Když vypneme Fulbright, tak vidíte, že teď už jsme opravdu v té vrstvě, kde není žádný zdroj světla. Farlands Survival When. Upřímně by to bylo cool, ale mě mnohem víc láká třeba custom světy. Což je feature, kterou doufám, že znovu přidá Mojang do Minecraftu v 1.16. Takže jo, tohle je cool. Rozhodně se tady dá potom podívat na něco dalšího ještě. Je tady něco konkrétního, co byste chtěli vidět? No, to je smutné. Můžeme se tady ještě porozhlednout kolem, třeba najít nějaké cool místo. Popřípadě zkusit se teleportovat k nějaké vesnici, co se generuje tady právě v Corner Farlands. To by možná taky nebylo špatný. A potom se můžeme podívat na ty Farderlands. Sice to už nemá nic společného s tou creepypastou, ale mohlo by to být zajímavý. Jak si to udělal? Tohle to se přirozeně generovalo v Minecraftu do beta 1.7.3. V beta 1.8 to bylo odstraněno, protože byl nový generátor, který tenhle ten bug opravil. Oh. A vidíte tohleto? Když se tady zabijem. Ocean. Ano. Tady je biom Ocean. A on ten Ocean opravdu byl, jestli jste si všimli, když jsme byli úplně dole, v té spodní vrstvě. Ale protože jsme v Corner Farlands, tak tady ty tak to prostě má víc vrstev. Takže když se tady generovala struktura, tak ona by se správně měla spawnout dole v tom oceánu, ale protože tady je prostě těch víc vrstev, tak se spawnula na tom nejvyšším bodě, který byl dostupný. To je cool, to je cool. A pokud teda by vás zajímalo, jak jsem to udělal, takže jsem to, že jsem znovu zavedl Farlands do 1.15.2, tak je to mod pro Fabric mod loader. Jak jsem ukazoval, Farlands brings back the Farlands. Hodně cool mod, opravdu. Doporučuji. Tady máme další. Takže ve Farlands jsou úplně všechny náhodné struktury. Ano. Ten terén se generuje takhle. Minecraft tohoto bere úplně jako normální terén. Jo. Tam prostě jenom došlo k tomu, že... Došlo prostě k bugu v výpočtu, díky čemu tam došlo k nějakému overflow nebo underflow. Pravděpodobně overflow. A... To jednoduše vedlo k tomu, že si to myslí, že tohle je normální terén, ale generuje to akorát jinak. Generuje to takhle zabugovaně. Ale jo, velká výhoda je právě, že díky tomu modu, což pokud by někdo chtěl třeba udělat vlastní Farlands Survival Server, tak klidně můžete. Jestli se mi načte ta konfigurace, protože to tady trvá půl roku. Tak tady, když byste zeditovali tyhle ty čísla, tak můžete přivést Farlands
ke spawnu. Klidně, jo? A tam jde o to, že v Minecraftu jsou Farlands i jakoby na výšku, jakoby do výšky, ale protože Minecraftové světy nejdou 12 milionů bloků do výšky, ale jenom kolik 200? Je to 200 bloků? Nevím. Tak to je ten důvod, proč je nikdy nepotkáte, pokud nezeditujete tohoto height scale číslo. To znamená, že pokud byste si vygenerovali svět pomocí tohoto modu, tak byste to klidně potom mohli normálně používat a měli byste tam hned u spawnu Farlands. Okay. Samozřejmě uznávám, že možná ty Farlands přichází o určitý svoje kouzlo, když najednou tady tohoto funguje tak, jak má. V té betě 1.7 to bylo opravdu krásně zničený. Ale to už tak prostě je. Vesnice ve Farlands musí být scary. To už jsme si ukazovali, byl jsi tady? Pojďme si dát znovu, no fuck, já jsem to restartoval od té doby. Jakže to bylo? Locate village. Počkáme, jestli se to načte. Bum. Takže tady je údajně někde village. Nechci vás zklamat, možná bude nahoře, dejme tomu, že bude nahoře. A shit, my ještě nejsme pořád nahoře. O, ano, mají tady cesty, takže to bude zase asi jako ta předtím. Jo, prostě generuje to na tom nejvyšším možným bodě, což je problém, protože nejvyšší možný bod, ono by tohoto generovalo takhle ten zničený terén, jak daleko by mohlo, ale kvůli tomu, že máte prostě přesně nastavenou výšku, maximální generování, tak to zase zastaví tady. Což je problém právě, když máte nějaký tyhle ty struktury, že většina těch věcí se nevygeneruje. Ale máme tady pár domků, třeba tamhle ten je celkem hluboko dokonce. Nice. O, oh, hej, farmář. O, oh, to je farmář zombie. Smutné, smutný osud. A pokud se nepletu, tak máme teď vypnutý entity, aby to mělo méně lagů, což je dobře. A nebo možná má jenom jakoby ten internal server lagy. Kdo ví. Šutry v domě. Jo. Pěkná vesnice. Boru je dneska zase na 30 minut. Jo, já s tím počítám. Já budu v 19.30 končit, abych v 8 byl ready, což ano, dneska bude kratší stream. Takže tohle je cool. Víceméně, co bych z toho chtěl teda vyvodit, je, že creepypasta, kvůli které tohle všechno děláme, má tak neskutečně promrhaný potenciál. Ona vůbec nepracuje s tím, co je zajímavý na Farlands. Místo toho ten týpek prostě jenom machruje, že měl 60 fps. A potom, že přišel hacker. Farlands jsou jedna z nejvíc cool věcí na Minecraftu, jedna z nejvíc zajímavých věcí na Minecraftu, která má opravdu smysl. Aby o ní nějaká fanfikce, aby o ní nějaká creepypasta vznikla, aby prostě hráči to zkoumali a vytvářeli teorie, aby si prostě, já nevím, vykládali příběhy, whatever. Tohle je actually jako něco zajímavého na rozdíl od toho pokusu o vytvoření děsivé creepypasty, kterým je Darkness of the Farlands. A je to škoda. Je to škoda. Podívej se ještě na ty Furderlands, rozhodně na to se půjdu určitě podívat. Takže, já si myslím, že zase se musíme podívat sem, protože já si nepamatuju přesně ten koordinát. Je to... Oh. Ok, tohle si budu muset napsat. Máte někde tušku? Ne, alebo prostě si otevřu notepad. Ok, takže... Lomeno tp
Že to je 1-0-0. Takže to proč nepíšu? Excuse me? Ok, už píšu. Dobře. Ok, už to zase prdí. Nevadí. 40, 65 a 900. Zkusím se teleportovat na 100 výšku. Je možný, že se objevíme uprostřed šutru. Pojďme věřit tomu, že to bude v pohodě. A nula. Protože, no víte co, pojďme se rovnou podívat na corner. Tak co, je to v pohodě? Tak, ano. A to, co ještě chci udělat předtím, než se nám tady načte mapa, máme 2 FPS, což je cool, jo? Ale ne, umírej, dobrý. Já chci vypnout obtížnost, chci to dát na peaceful. Z toho důvodu, aby se nám nespawnovali nepřátelé, aby to bylo trošku míň bolestivý. Pro můj počítač. Ej. 200 FPS? 0 FPS? Tak se rozhodni, hro, please. 0? Ok, 0, dobře, chápu. On si musí chvilku odpočnout. Your PC dead. Jako počítač to zvládá v klidu, spíš prostě jenom Minecraft, obzvlášť Java Minecraft s tím má trošku problém, takže... Vypadá to jako v Netheru, jako... vypadá to podobně jako Nether, ale i přesto, že to není vůbec jakoby její cíl, jo? Jakože... nevím, jak to úplně popsat. Oh fuck off, ne, prosím. Funguj. Neměl lagy. Možná to budu muset ještě přenastavit. Zkusíme dát options. V první řadě. Video settings. Fast, ano. Smooth lighting kompletně vypneme. Možná. Minecraft neodpovídá? Oh shit. Ano, Minecraft is dead. Ne, nebudu streamovat CS-ko. Jako jo, zahrál jsem to občas někdy, ale není to rozhodně něco, co bych já streamoval. Okay. Pojďme si stáhnout trošku render distance. 9 čanků, to by mohlo být lepší. Ještě by mě zajímalo, jestli náhodou tam nebude možnost v tom Firelands nastavení nastavit něco, co trošku líp poladí ty lagy. Já vím, že tam byly nějaké experimentální možnosti, takže to pojďme zkusit. Fixes. Experimental. Jako to nejsou úplně věci, co my potřebujeme. To si myslím, že nějak neovlivní ty lagy samotný. Takže pojďme to udělat takhle, pojďme zkusit back to game, uvidíme, kolik nám to hodí FPS, když tak to uložíme a znovu načteme a budeme věřit, že to pomůže. Jo. Ok, 0 FPS to není úplně to, co bych si představoval. Upřímně řekněme si na rovinu, pojďme si to uložit a zkusit to znovu. Attention, your Minecraft is broke, try fix it. Co jsem tady ještě přišel, udělal ještě video na Thrive. Zatím ta hra není až tak zajímavá na to, abych o tom chtěl dělat video, upřímně. Ale jako drží mi v očích, drží mi, sleduji. On se vypadá, jak to vypadá v Netheru, a ne, že to vypadá jako v Netheru. Díky moc za vysvětlení. V Netheru to vypadá hodně podobně. Samozřejmě ne úplně stejně. Je to hlavně způsobené tím, že v Netheru se ten svět renderuje trošku jinak, to znamená, že ten glitch k tomu dojde trošku jinak. Ale jo, to je normální. Já mám pocit, že
Minecraft opět umírá. Že to budu muset celý vypnout přes správce úloh. V čem máš problém? Načte to 3 GB ramky. Je to... Já se pojím, kolik tam mám limit, jestli možná třeba to ne, nemá problém s tím, že to nemůže načíst více ramky. Dejte momentík. Bože, já tam mám nastaveno, že mám alokovat jenom 2 GB, Jesus Christ. Okay, tak to se nedivím, že to lagovalo teda. Tak to se omlouvám, tohle to byla moje chyba, měl jsem špatně nastavenou hru. Každopádně to pořád Farlands na 1.15.2 s modama hra jede lépe, lépe než na té betě, což jako no, no shit, ale jako. Let's fucking go. A držte mi palce, aby si to pamatovalo, že jsme byli na u těch Farlands. 2 giga je defaultně, no právě, já jsem to nepřepsal akorát, já jsem hlupák. Jdu zapnout Minecraft a udělat Farlands. OK, držím ti palce. Oh shit, pamatuje si to. A funguje to bez problému. Takže i opravdu, když se dostanete do problému, doporučuji prostě jenom znovu načíst. Oh můj bože. Podívejte se na tohle. Cool rozhodně. Já se chci podívat z vršku, jak to vypadá nahoře. Že tady máme vrstvy, což se tak nějak dalo čekat. Ale já se chci podívat, jak to vypadá z vršku, protože to vám řekne nejvíc o té struktuře. Když jsme takhle uvnitř chycení. Oj, tady je mesa. O, a tady máme... Tohle je cool. Že tohle je mesa biome. To bude vypadat moc pěkně. Našel jsi videa nebo to je Herobrina? Jako myslíš, který video? Myslíš tu parodii, co jsem udělal? Já jsem udělal parodii na... na takový ty Herobrin sighting videa, kterou jsem vydal na apríla. Okay. Takže tohleto, to jsou ty obyčejný Farlands, který jsme viděli předtím. A tady, u nich začínají Farderlands. A vidíte, že ty Farderlands nějakým způsobem verou to, jak by se generovaly ty Corner Farlands a jenom je roztáhnou. Že potom tady dělá takový sexy efekt, obzvlášť v tomto mesa biomu to vypadá úplně úžasně. Wow. Jo, takže teď jsme celkem daleko od spawnu. Kolik to je? Je to miliarda bloků? Miliarda bloků od spawnu? A tohle to jsou Corner Farderlands, což... je cool, not gonna lie. Ale zase to dělá něco hodně podobného, až na to, že ta diagonální čára, na kterou jsem vždycky poukázal, když jsme byli v Corner Farlands, tak je tady mnohem výraznější. Mnohem výraznější než předtím. Víceméně tvoří celou tu první vrstvu. A dokonce tamhle je výraznější. Takže trošku mi to připomíná to, jak se nám podařilo, nebo jak se nepodařilo se to přímo nám, ten svět, co to dělal, tak jsem našel na Redditu, ale... jak vlastně existuje ten custom Minecraft svět, pomocí kterého můžete renderovat, dalo by se říct, funkce. A vidíte, že tady potom ty další vrstvy v Farderlands už jsou opravdu jenom rovina. To znamená, že čím dál jste, čím... Oh můj bože, tohle je velká vrstva. Jakoby čím dál se propadnete v těch Farderlands od... Jakoby... no... Teď jsem se toto trošku zamotal. Jakmile jste, vidíte, že ty Farderlands jsou mnohem víc protáhnutý a mají mnohem míň takových těch detailů a vypadají mnohem víc tak jako pořád stejně. Na rozdíl od Farlands, kterým vypadají aspoň trošku jako normální terén, zatímco
ve Farlands ještě pořád trošku funguje ten generátor, tak tady už opravdu je převaha toho glitche a už prostě jenom Minecraft umírá. I sem byste se mohli dostat v betě. I sem byste se mohli dostat v betě. Ale... našli jsme village. Ale pravděpodobně by se vám jeden frame renderoval hodně, hodně dlouho. A protože tady to protahuje se to míň až k vrchu, tak tady jsou ty domy normální. Aspoň trošku normální. Jakože se opravdu vyrendrovali, ale kam se poděli všichni vesničani? They are gone. Oh no. Ano, to je Raknet, to je ta parodie, o které jsem mluvil. Ok, tady máme postel. A tady máme pár domků, co se vygenerovali ještě níž. To je nice. já jsem právě nikdy neskoušel úplně lozit do Farlands takhle moc v nových verzích. Nebo aspoň v těch nejnovějších, takže... Je strašně super vidět, prostě co se tady generuje. Každopádně, myslíte si, že by mělo smysl zkusit podívat se ještě dál? Spawnit tam vesničany? Ne. Kdybych teďko začal někoho spawnovat, tak bych si tím akorát zalagoval ten svět, což jsem rád, že teďkom to jako zvládá. Takhle se podívat do Farderer Lands. Pojďte se, jak jsou daleko. Poměrně dost. Opravdu poměrně dost. Takže, já bych to zkusil, nevím, jestli se tam dostaneme, ok? Nevím, jestli to půjde, ale budu si tady chvilku opisovat to číslo, takže 539 0 5 3 7 9 8 4 9 8 4 6 8 8 a 2 2 260, aby jsme byli kousek od nich. Tak. T/TP. Ok, já teď budu hodně dlouho psát čísla. 5, 3, 9, 0, 5, 3, 7, 9, 8, 4, 6, 8, 8, 4, 6, 8, 8, 260, 100, a teď to stejný, 5, 3, 9, 0, 5, 3, 7, 9, 8, 4, 6, 8, 8, 260. Ne? Nesouhlasíš? O, ono to nejde kvůli tomu, že tam je world border a já bych musel ještě jakoby vypnout world border, takže to asi se úplně tam nedostaneme. Oh fuck, to je smutný. Ale víte, co je cool, jakože se tady pořád generuje víceméně jakoby... Já nevím, jestli to je nějak, jakoby jeskyně, anebo jestli je to jenom důsledek té vesnice. Generování světu totiž funguje v několika vrstvách. To je důvod, proč stromy jsou v pohodě, protože generování stromu je oddělené od generování toho terénu jako takového. Minecraft už přestal zvládat. Cool. Jo, já nevím, jestli je tady ještě něco, co si ukázat. World bordel. Si to portní na spawn a vygeneruj nový svět? Ok, to bych mohl. Ale mám pocit, že teďkom zase to nebude chtít uložit svět kvůli tomu, že je prostě bolest. Minecraft left the chat. Co tady děláš, Snaile? Dokončuju výzkum Farlands. Už jenom tak blbneme teďkom. Ten nejdůležitější výzkum jsme udělali na začátku. A to teda, že jsme vyzkoušeli, jestli je vůbec možné být v betě 1.7.3 ve Farlands bez lagů. Odpověď je jasné ne. Okay? Odpověď je jasné ne.
A já to vypnu, protože mě nebaví čekat a protože se mi chce močit. Nebo jde co? Já to zkusím nechat, ať se to ukládá a vyskočím si na záchod. Podívej se do Bedrock Farlands. Ty nejsou tak interesting, ale jsou tam extremely broken bloky, co položíš, například kovadlina. Já dneska už nebudu dělat nějaký větší výzkumy do Firelands, určitě někdy uděláme třeba něco jako Minecraft Destruction 2. Dneska je to opravdu jenom krátký výzkum pro Herobrine TV, což zatím mi opravdu stačilo. Skočím si na záchod. Za momentík budu zpátky, takže mi teďkom chviličku nechte. A potom zkusíme udělat ten svět, ve kterém si portneme Firelands na spawn. Nevypadá to, že to fungovalo. Minecraft fucked in the ass, přesně tak, takže pojďme vypnout Minecraft. O můj bože, víte, co se stalo? Jemu došla ramka. On alokoval 6 giga a neměl dostatek... neměl dostatek. Já možná budu muset upravit tu instalaci. Kolik mu alokujeme? 12? Já vím, že... Tolik ramky by se mu nemělo alokovat, ale tak když mu to nestačí, asi budu muset. Cool. Vypni border ať do Farthest Lands. Jak říkám, to už není součást toho výzkumu, který jsem dneska potřeboval udělat, ale věřte mi, že určitě ještě někdy se o to pokusíme, že půjdeme prozkoumat Farlands a uděláme Minecraft Destruction 2, protože si myslím, že by bylo dost věcí, co udělat. Bylo by dost věcí, co zkusit. Každopádně. Už bude boru ještě momentík, ok? Takže. Tohle by se mu taky nemělo dělat, já vím. Já vím. Věř mi, že vím o tom, že dělám něco špatně, okay. Osm. Nula. Okay, nechci dát úplně nula, aby jsme... Oh shit, počkejte. Pomocí tohletoho bychom si mohli udělat Farthest Lands, víceméně kousíček od spawnu. I mean, pojďme udělat takhle, pojďme udělat zatím takhle, tohle si myslím, že je celkem v pohodě. Apply changes, done, single player, tohle můžeme smazat, nevím se ten new world, to mi je jedno. Pojďme udělat svět, který se bude prostě jmenovat Fardel, jakože Farlands a prdel, jo. Bude to kreativ, je mi jedno, jaký to bude seed, pojďme vytvořit nový svět. Vítej ho, generál. Fartlands. Ok. Sneel je srandlista, ano, přesně tak. Jak říkám, udělám video o Thrive, až bude o čem dělat video, zatím mi nepřijde, že by to opravdu jako... Mělo dostatek obsahu na to, abych o tom dělal video. Je to zajímavá hra, ale... Oh shit. Víte, co je cool?
Protože vy se nespomenete přímo na koordech. Přímo na koordech 0,0, tak vlastně nás to spawnulo. Normálně. Fuck. Tak nás to spawnulo normálně. už na těch Farlands, ale já se chci podívat, jak vypadá ten čtvereček toho normálního terénu. Tudy. O, ano, podívejte se. Tohle je normální terén. No, podívejte se, takový krásný, normální terén, obklopený prostě Farlands. Tohle je super. Máme pořád zapnutý Fulbright. Mně se líbí, jakože ono se to nějak posralo a teď máme konstantně Fulbright. Přitom si myslím, že bychom ho neměli mít. Ale nevadí mi to. Takhle by to víceméně bylo, si myslím, bez toho Fulbrightu. Ale whatever. Cool. Takže takhle můžeme trošku líp prozkoumávat Farlands, protože si je dáme rovnou na spawn, což tohle to by právě bylo ideální pro nějakou formu survival mapy, pokud byste to chtěli hrát takhle. A byla by to opravdu kvalitní výzva, to uznávám. Okay. Pojď. Pojďme se podívat nahoru a pojďme se podívat, jak rychle se dostaneme k Farderlands. A já bych potom rovnou vygeneroval kompletně nový svět, na kterém bychom si přinesli Fardererlands a Fardestlands. Kousíček od spawnu jenom. Takže jo, tohle jsou corner. A když půjdeme tímhle tím směrem, tak bychom měli za 500 bloků narazit na Farderlands. Země není placatá, protože se tady nespawnují slimeové. Ano. To je cool mapa na survival. Jako jo, rozhodně bylo by to super, ale jak říkám, prosím. Oh hej, nice. Džungle temple. Prosím, nepoužívejte na to původní betu. Je to utrpení, je to bolest. Používejte namodovanou 1.15. Vypadá to cool, vypadá to strašně cool. Ale celkově používat, nebo být tady v těch corner Farlands musí být nebezpečný jak svině. Nebo my takovou nejsme v corner, my jsme takovou v těch normálních, I guess? Oh, my už jsme v těch Farderlands. Já jsem si to ani nevšiml, já jsem vůbec nedával pozor. Každopádně, pojďme si event quit. Teď kompro... Oh, ok, cool, díky bohu. Fardel, delete, pojďme udělat novou Fardel. Bude to... Fartlands, oh shit, počkej. Předtím, než uděláme Fartlands, tak musíme přenastavit ten mod. Aby jsme si přinesli... Jo, víte co? Pojďme dělat takhle. Ať je aspoň na co se koukat. Teď můžeme vygenerovat nový svět. No, to je jedno. Ne, počkejte, ale já jsem to nastavil na survival, fuck, ne, to jsem nechtěl. No, whatever. Fardel, ano. To řekl Herobrin, když jsem ho potkal. Ano, nastavím si to v lanu. Game mode. Creative. Nice. Takže F3, kde jsme? Jo, takže tohleto jsou... Farderlands, ta Fardererlands. Vidíte, že tady máte mnohem víc ty... Zase ty diagonály, jo, je to prostě hodně výrazný.
čemu se nedá úplně divit. Co je tohleto? OK. Tady máme přechod mezi jednou osou. To je strašně cool. Podívejte se na toto. OK. Každopádně, ačkoliv je tohoto neuvěřitelně super a vypadá to úžasně a vidíte, že to tady je úplně opravdu protažený, neskutečně. Ten terén je čím dál víc protaženější a protaženější. Já se chci podívat na Fardist. Takže uděláme lomeno tp 2800 100 2800. Bro, please. OK. A zase se chci podívat na to zvršku, jenom tak, abych aspoň trošku chápal. Co tady lavička? Abych trošku chápal vlastně, kde jsme a kde začínají ty Farthest Lands. Já jsem byl hodně hluboko. Cool. A budu se muset podívat do nastavení toho modu, kde přesně na jakým koordu to začíná. 2880, takže když dáme F3 a poletíme tímhletím směrem, pokud se mi načte svět, pokud se mi načte svět, tak se tam dřív nebo později dostaneme. Takže teď už by to mělo být kousek před náma. Minecraftu se moc nechce. Fuf. OK. Doslova na té hranici, kde mají začínat Farthest Lands, má Minecraft brain fart a nechce to načíst. Pojďme to zkusit uložit a znovu načíst. Budeš někdy rozebírat Herobrina? Jako Herobrina jako takovýho? Počkej si! Možná ne. No a teď určitě zase nebude chtít ukládat, protože mi naplní rámku. Počkejte, schválně se. Ne! Oh fuck, já jsem si omylem zobrazil plochu a viděl jsem si, že jsem všechno zavřel. Ach jo. Pojďme se podívat do správce úloh, kolik využívá rámky Minecraft. Momentálně můj Minecraft využívá 8 GB rámky. Což je nejvíc, co mi asi Minecraft kdy využíval. Ale nastavili jsme tam alokaci na 12. Takže by to teoreticky nemuselo jako umřít. Ale kdo ví. Mě vždycky pomohlo rozbít nenaloudovaný blok. Jo, to by možná šlo. Každopádně už bych se chtěl co nejdřív dostat k tomu k Discordu, podívat se na boru a ukončit to. Jenom jednoduše kvůli tomu, že už jsem dodal to, co jsem chtěl. Takže pojďme to zkusit naposled spustit. Načíst svět. Uvidíme, jestli se to povede. Pokud ne, tak už prostě na to kašlem. Bylo pěkný si tady s tím chvilku zahrát, ale jak už jsem říkal, ten výzkum, co jsem chtěl provést, jsem už provedl, a to je na tom to nejdůležitější. Kolik máš rámky? 32 GB? Jako mohl jsem tam alokovat 16. 32 GB mám. Každopádně. Dude. OK. Načítá se to. A hodí nás to tam, kde jsme se spawnuli. Cool.
Open to loan. Blablabla. Zkusíme to znovu, pokud se to tentokrát nepovede, tak už na to kašlem. No shit, já jsem si omylem zapomněl zapnout game mode. Creative. What? No, ok, ono to má akorát, ono je to akorát zpomalený, já jsem si říkal, co se stalo. Jako, mimochodem vítám vás tady všechny, pokud jste tam přišli. Omlouvám se, stream už bude pomaličku ukončit, teď doslova jenom dělám poslední malý pokus. Dneska je to takový mini stream. Vidím špatně? Tudy je to dobře, tak. Čuchám vesnici. Mně ani nejde zničit jakoby ten blok na vedlejším čanku. Zajímalo by mě, když půjdu klesnout až dolů. Co se stane? Ha. Huh. Co když je to jenom způsobený tím, jakože tady prostě ten Minecraft se rozhodl, že už nebude renderovat dál, co když vlastně to není tak, že by tohleto byl bug, co když je prostě tohleto doopravdy, co ten Minecraft jako tady generuje, jakože prostě this is the end. Oh fuck. Smrt. No ale každopádně já si myslím, že jsme opravdu viděli tak nějak všechno, co nám tady vůbec mohl Minecraft nabídnout. What? Wow, wow, wow. F3? Ano? Ono se to načetlo. Sice to chvilku trvalo, ale načetlo se to. Ok, tady je celkem normální vesnice, nečekaně. Takže teď bychom technicky už měli být ve Farthest Lands. Problém je, že ten mod pravděpodobně to nedokáže renderovat úplně přesně, to znamená, že když byste opravdu viděli Farthest Lands s tím správným nastavením, tak by ten svět vypadal trošku jinak. Protože už když jsme si to předtím přitáhli, ty Farther Lands, tak byly pořád dost podobný obyčejným Farlands, i přesto, že byly protáhlejší, takže asi ono to není až zase tak jako černobílý. Jo. Takže opravdu si myslím, že Farthest Lands nemají vypadat až takhle, ty mají být mnohem protaženější a mnohem víc, jak to říct. Jo, ten generátor by podle mě generoval trošku jinak, ale je to pravda, zeditovali jsme to jedno číslo, hodně, a tím jak jsme ho hodně zeditovali, tak vlastně jsme zeditovali i ten způsob, jakým ten generátor funguje, takže I guess, že tohle je prostě to, co se stane, když se snažíte hrát si na Minecraftového boha. Okay. Oh shit, co se tamhle generuje. Ok. Já už tohleto ukončím. Já vám děkuju moc za to, že jste se dneska se mnou přišli podívat do Farlands a taky, že jste se mnou dokázali zhodnotit ten fakt, že Darkness of the Farlands jakožto creepypasta stojí za hovno.